První domácí ligový zápas v dresu Pardubic má za sebou David Šimek. Davide, ta premiéra asi nedopadla tak, jak jsi představoval, ale moje otázka zní, proč? No, tak jak říkáš, dneska to nebylo vůbec dobrý, jednoznačně jako s tím nejsme spokojení, absolutně to není hra, kterou se chceme prezentovat na domácím hřišti, máme na sebe jako jednoznačně mnohem vyšší nároky a nezbývá, než jako si to pořádně rozebrat, pořádně si k tomu jako domluvit v kabině, aby se to prostě neopakovalo. Jak moc byl ten dnešní zápas jiný oproti tomu na Spartě, protože tam Pardubáci nepodali vůbec špatný výkon? Jo, tak je to samozřejmě velký rozdíl. Na Spartě hrajete tak jako, že nemůžete jako nic ztratit, je to takový, čas i víc tím jako dovolíte, protože i ta kulisa vás tam víc vymotivuje a my musíme pracovat na tom, aby jsme ten jako výkon z tohohle zápasu dokázali přenést do domácího prostředí, kde samozřejmě jsme jako pod větším tlakem, protože jako s respektem ke Karviní, tak prostě doma jí musíme porážet. Už za týden si můžeme spravit chuť na trávníku Českých Budějovic, tak co všechno musí Pardubáci změnit? No tak musíme, no je to hodně, jako dneska nám to moc nefungovalo, jako musíme si to říct upřímně. Byla tam málo nabídky, málo odvahy, rozehrávka nám nefungovala, vlastně ani pressing, takže dneska to byl trošku jako zápas blbec, ale já věřím, že ty věci umíme dělat a že to není tak, že bychom se museli učit od začátku a něco si k tomu řekneme. Věřím, že to hnedka příští týden může být úplně jiný zápas.